Přátelé, napsání naší partnerství rádi vyhovíme. Já si celý večer přeji zahrát konečně solo, protože, jak sama říká, tento týden si pořádně nevrzlám, tak to bude v Polce Tudácka. Dnes vám společně s Janou bude hrát solo Tomáš Komárek. A Janí. Jana Orkovská. Oh,
Thank you.
Přátelé, teď to bude chvíličku trvat, až si najdu brýle. Radím vám rozdá krásný. My jsme dneska vůbec hráli pár věcí, které jsme ještě nehráli, takže rádi nabídneme Josefovi další novinku. A ta skladba se jmenuje Kouzelná trumpeta, schválně. Gotové tančí, já si myslím, že si musím nasvětlat, že mačkačka. Bude hrát? Uvidíš. Ano, myslím, že tam tančí. Je to mačkačka. Ještě nesmí důla.
Zvláště když hrajem pro africké obecenstvo, které je temperamentní, já vím, že vy dneska jste taky už tak mírně na afro, takže jdeme na to. Oni jen poprvé. Thank you.
Přesně, jak jste to správně vyjádřili, tady říct, když se něco dělá, musíme dělat, on tak patří. Na plné pecky. Vojtěku, moment. No. Počkej, no to musí opakovat, pocením. Neboj se, ještě jednou, klidně a nahlas. My jsme to měli z věku tam nasvíčené, ale ten konec nám nevyšel. Maličko, no tak. Byl to finský hokejista Hapalady, no. Přátelé, tak my jsme původně chtěli nás tady Mladenci na konci, ale je tady ještě žádné přání další, takže bude Kostelanské. Kdo to má nacvičené, prosím vás, tak se do toho puste. Zbíněk se hlásí, no. Umělecký dojem, jo? Umělecký dojem,
Pěvecký dojem, Zbyněk dává stále jedničky všetkým. Tak a teď si zase prosím dáme i silencio, jako já. Vlodek, Kocurek, Jireno. Tak jo, hrýky, pozdrav. Kamera jede? Ide. Jestli teda nestratím mi porculánky.
Tadele, pokud se vám zdá, že dneska se Martin Kupka výrečně víc směje, to je čistě na hodně. To není jako způsobem nějakým, až s vámi pocit dopředu, aby to viděli, to musí vidět. On si totiž nechal podle jejich samca, co má v krajináně, fungnovky. Ukaž. Ne, co? Lepe. Bylo jedenkrát, že jsem mu musel korunku přilepit, kanagón. Ale vyšlo to, hody odehrál, od té doby vždycky říká, šéfe, jedině od vás co zubí, že? Já jsem byl laciný, že? No, ano, ano. Tak, jak se ti s něma tak jinak jako na poprvní, co? Za tím dobré. No vidíš, tak pojď. Dáme si vládenci na konci. Robo, řekni mu, co se hraje. Počínáme, jestli jsme tu všetci. Není tu jedného kamaráda mého. Není tu jedného kamaráda mého. Pojďme se podívat, pojďme se podívat na Jánečce jeho. Pojďme se podívat, pojďme se podívat. Thank you.
přátelé, nám nezbývá, než se s tímto materiálem rozloučit dneska. Jsme ve finále, pak nastupuje rocker Anton, jak jste si všimli, pije šálek čerstvé kávy, brazilské silné. Je to rocker. Tak, jedeme. A ja lecę
Vidíte, ale nejde, ještě je to. Ne, takže aby nám to.